chrušky. Tady máš to za to damu včerejší a tady máš za dnešek. Děkuji. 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 Máš něco tak na sobě? Já jsem nezvládla papír, já mám. Já bych tě měl rád, ale ráda předám. Neber to, že to je výraz stáří, ale je to hůlna hrádeče, že si rád takhle rozložit a můžeš si pak na ní sednout, když budeš unaven. Takže to není jako ke stáří. Děkuji. Spousta lidí nedostalo, proto... Děkuji, velmi pěkně. Dáni Václav, my jsme išli cez dášky a plúšte, ale my sme ti urobili... Máme všechno, Václav. Malá stavka, skupina, takúto knižočku. Takže pozdravujem nás. Dášne sa ještia na všetko. No, mogu, že? Priatelé, vás to je Ostrická. Obrázek, ale... Víš, jak se jmenuje? Který je napomínám. Akorát je vidím, jsem šťastný. Dáši znáš to. Tohle to je za divadlo, sada triček, který, všech triček, který zatím máme, takže můžete se vydávat jak za uvaděče, tak za obsluhu baru, tak za technika. Děkuju pěkně, děkuju. Jsem ho prožil převážně v Praze, ale také v cizině, protože to byla doba, kdy jsem měl pas. A jel jsem, mimo jiné, jsem pobyl 6 týdnů ve Spojených státech v New Yorku. To byl barevný svět, plný květin, nosili ty řetězy květinový. A já jsem dokonce cítil potřebu se jimi též ověsit. A
jakýmsi způsobem se adaptovat na to prostředí. A když jsem se pak po 6 týdnech vracel domů, tak musím říct, že jsem postupně, jak jsem se blížil k Praze, jeden řetěz za druhým jsem dával a jeden mi zbyl, který jsem pak nosil asi 3 roky, takový malý řetízek. Já se domnívám, že je více důvodů, proč má společnost takovéto věci platit a proč to mají platit daňoví poplatníci, kteří nikdy do toho divadla nezabloudějí. Zdálo by se, že to je k nim nespravedlivé. Zdálo by se, že jsou věci, které se dotýkají všech a jsou tudíž důležitější. Já si nemyslím, že to tak je. Já si myslím, že člověk je bytost duchovní, tvořivá. Člověk potřebuje prostě různé typy sebereflexe. Člověk je zvědavý tvor. Lítá kam si až k Marsu. Proč? Jaký to má význam? Stojí to miliardy dolarů. Má to veliký význam. Člověk je zvědavý a ten systém mu umožňuje tu zvědavost uspokojit. A tady může jít o malé divadlo, může jít o menšinový žánr, ale počtem diváků není vůbec měřitelný význam těch věcí, neboť to jsou opět jakési nástroje sebereflexe, sebeidentifikace. Lidé si vlastně uvědomují, kdo jsou, a je úplně jedno, že do takového divadla přijde 100 lidí každý večer a že existuje televize, kde je každý večer 1 000 000 diváků. To není podstatné. Podstatné je, že začasté ten menšinový úkaz vyzařuje jakýmsi významem a ovlivňuje to většinové bytí začasté víc, než to, co ta většina takto každý večer konzumuje. Shit.